Čus lidi, já vás vítám u dalšího videa, jsem tu s Drakem. Ahoj. A budeme vám ukazovat dva easter eggy v LoLku. Řekneme vám o třech, nebo... dneska se dozvíte o třech, ale ukážeme vám jenom dva z toho. Takže tohle je první easter egg, když jste dva a začnete tančit u Vilmava, což je něco jako Barona Shore, tancuj. Tak on se na vás takhle podívá. Začal se mu to líbit, tak si zatesla s váma. Tak, to by byl první easter egg. A na to tady minioni pušujou, což je skvělá. Jde na něj! Smečuj až do krve. Zap ho. Pojď sem. Díky mně to vychází. No, tak se uvidíme. Takže my se s vámi uvidíme u dalšího videa, teda u dalšího videa, co to jmenu, u dalšího easter eggu. Takže zatím čus. Takže jsme tu u druhého easter eggu, jak si můžete všimnout. Naši minioni už tady ničej a máme to hotový. Teď uvidíte druhý easter egg. Tenhle easter egg uděláte tak, že si zapnete Halloween Abyss, vyhrajete to, jde to jenom při vítězství. A když vyhrajete Howling Abyss, drž hubu. Když vyhrajete Howling Abyss, tak počkáte asi 20 nebo 30 sekund a nastane easter egg. Takže a pak se objeví vaše máma. Drž hubu. No a my se teda uvidíme u toho easter eggu. Nemoc. Kvílející propast. Bezedná puklina obehnaná prastarou pevností, vytesanou do ledovce. Nikdo už si nepamatuje, kdo tohle místo vybudoval. Nikdo neví, k čemu slouží. Jen já. Bylo to dávno před Ash a Sejuani. Dřív, než magie rozbořila vrcholky hor, než Shurimu pohltila poušť, byl to čas tří sester. Byli jsme tenkrát tak mladičké. Avarosa, Serilda a já, Lysandra. Tenkrát tu žili ledoví strážci. Nevím, odkud se vzali, ale byli velice mocní. Dávali nám různé dary. Podělili se s námi o svou magii. Věnovali nám nesmrtelnost. Říkali nám ledorozené. Na oplátku jsme jim darovali to, po čem toužili. Tuhle mocnou pevnost. Rozsáhlou říši. Svou věrnost. Byla to nízká cena za to, co jsme dostali. Avarosa však byla jiného názoru. Byla jako rozmazlené děcko a dožadovala se svobody. Chtěla možnost volby. Zasela semínka vzpoury a zrady. Stalo se to právě tady. Na jedné straně ledoví strážci, na druhé Avarosa a její ledorození. Mnoho ledorozených toho dne zemřelo. Nakonec však strážci podléhli. Avarosa je skvílením uvrhla do propasti. Nikdy jsem ji neodpustila. Dočkala jsem se pomsty. Ale to už je jiný příběh. No, a tohle byl teda easter egg, pokud jste to nepoznali z textu... Mama. Drž hubu, kurva. Pokud jste to nepoznali z textu, říkala to Lysandra. A to by bylo tady k tomu videu všechno, takže já se s vámi loučím. Čus! Tvoje máma. Ježiši. Čus lidi, ještě rychle, já jsem nedořekl, já jsem řekl, že v tom videu uvidíte... teda dozvíte se o třech easter eggích a my jsme na ten jeden zapomněli, je to taky na Howling Abyss a stane se to tak, když je vás 10,
a všech 10 lidí dá sušenku jednou jedinému porovi, tak ten porov vybouchne a potom jakoby z něj vyloda poroušku. Takže to je ten easter egg. Čust lidi, vítám vás u dalšího videa a dneska si ukážeme pár easter eggů. Jsem tady s Drakem. Ahoj. A první easter egg, no to si děláš prdel. To si děláš prdel. We are going to play a typical number.